Nůž je vyroben z vysoce kvalitní nožové oceli. Vlnkové ostří nože je zbroušeno laserem po obou stranách, které usnadňuje nakrojení potravin. Zarážku plátkovacího nože nastavíme otáčením šnekového závitu ve spodní části rukojeti, který vystupuje před rukojeť. Zarážku tak seřídíme i pohybem nože po pracovní desce od sebe nebo k sobě. Při krájení pečiva nožem, který má rovný břit, se pečivo stlačuje a deformuje. Vlnkové ostří nože pečivo snadno naruší a plátkovací zarážka zajišťuje stejně silné odkrajované plátky všech druhů potravin. V našem případě stejné plátky chleba. Stejným způsobem krájíme i veškerou zeleninu, houby, papriky, rajská jablíčka, ale zde doporučujeme použít vidličku, kterou zarazíme do stopkové části a plod vidličkou přidržíme. Bez nebezpečí říznutí tak můžeme dokrajovat. Vidličkou plod přidržíme i při krájení cibule na plátky. Zarazíme do kořenové části a nakrajujeme přesné plátky. Zarážku vždy opřeme o stranu krájené potraviny. Nařízneme a špičkou nože po pracovní desce dokrojíme. Opřeme o zarážku, nařízneme a špičkou nože dokrojíme. Opět opřeme o zarážku, nařízneme a špičkou nože dokrojíme. Z cibule připravíme jemné kostičky na přílohu. Cibuli přidržíme vidličkou a špičku nože zařezáváme do cibule. Pootočíme a nakrojíme do křížků. Při krájení plátků se nám cibule rozpadá na jemné kostičky. Otočením nože si pomocí zarážky nakrouháme i mrkev. Zarážku můžeme nastavit na levou i pravou stranu nože. Proto s nožem pracuje jak levák, tak i pravák. Zarážku odebereme a využijeme pilové ostří z druhé strany nože. Pilové ostří je určené na krájení mražených potravin a rozkrajování drůbeže. Nůž bez problémů přeřezává veškeré kosti a drůbež tak snadno rozkrojíme a naporcujeme. Nůž nedávejte do šuplíku, ale na magnetické držáky nožů, případně ji zavěšte za očko v rukojeti.